Ahoj, dneska se podíváme na to, kde kupuju takhle levný auta a celkové věci na auta. Jdeme na to. U kupování aut tak máte zejména nějaký dva směry, kterýma se můžete vydat. Ta víc obvyklá strana, tak to jsou portály jako je třeba Bazoš, Facebook Marketplace. Ten my si dneska ukážeme taky, ale ta druhá strana nemoc známá, tak jsou aukce a aukční portály. Všechny aukční portály, který znám, který používám, tak vám dám do popisu videa, můžete se na to taky podívat. Momentálně tak se nacházíme na portál dražeb.cz. Zaklikneme si tady akorát, že nás zajímají auta a podíváme se, co tady teďka mají. Já jsem koupil celkem 2 auta z aukcí, jedno z toho tak je ten Superb, který můžete znát z nějakých videí, teď už ho nemám je prodaný, ale koupil jsem ho z aukce, určitě vám ukážu nějaký fotky. Byl to vlastně dvojkový Superb, úplně stejný jako tady ten, taky 2 litr 125 kW. Dvojkovej Superb z roku 2009, tady to je rok 11. Pokud se jedná o státní dražbu, jako je třeba tady ta, tak se jedná většinou o nějaký zabavený auta od neplatičů nebo auto po totální škodě, po totální ekonomické škodě, tam už jenom záleží, ale tady to určitě bude zabavený auto od někoho, kdo neplatil, anebo to taky může být auto po někom, kdo už umřel a nemá to kdo zdědit, tak se to taky dává do aukce. Pokud se jedná o auto po neplatičovi, tak cena toho nejnižšího podání neboli toho začátku té aukce, kde startuje ta cena, tak musí být třetina odhadované ceny. Ten odhad tak tam dělá někdo, kdo je za to zodpovědný, něco jako je třeba likvidátor od pojišťovny. Někdo, kdo k tomu asi trochu rozumí, ale určitě občas udělá taky chybu. Většinou pokud se jedná o státní aukci, jako je třeba tady ta, tak to je dobře popsaný, jsou tam všechny závady zdokumentovaný řádně a je to poměrně slušná aukce. I tak bych se tam ale určitě jel podívat, jak to auto ve skutečnosti vypadá, jelikož já jsem taky koupil 2 Superba, dost podobného jako tady ten. Ten stav na fotce tak byl perfektní, ale když jsme přijeli, tak to auto bylo dost zrezlý a nebylo to zase tak pěkný. Podíváme se na jeden z těch největších portálů, co jsou car aukce. Na car aukcích tak jsem už jedno auto kupoval. Tady to auto mám pocit, že jsem viděl v nějaký půjčovně. Nevím už, která to byla, ale myslím si, že jsem na ně koukal. 125 kW to sedí. A taky bylo na Bazoši, si myslím, nějakou chvíli. Tak teď momentálně v aukci, bude to v aukci od soukromníka, dost možná. Na většinu tady těch aukcí tak se musíte registrovat a ověřit svou totožnost na úřadě. Takže to není ze dne na den, že se registrujete a dražíte auto, nebo spíš z hodiny na hodinu, ze dne na den to asi bude, ale musíte se prostě registrovat a ověřit to na úřadě fyzicky. Dvojkový Reso za 55 000, dražba veřejná, tady už vidíme ty typy aukcí, jedny jsou elektronický a druhý jsou fyzický. Já jsem dražil 2x elektronicky, 2x fyzicky. U těch elektronických je super, že nemusíte nikam jezdit a pak naštvaný jezdit domů, že jste to nekoupili, nebo že to byl vrak. A u těch fyzických, tak tam je nevýhoda, že musíte nikam jezdit za tím autem, ale je tam výhoda, že tam nebude tolik lidí, ale je pravda, že na té aukce pořád jezdí ty stejný lidi, jezdí na každou aukci, ty auta tak si kupují do svých autobazarů nebo do autobazaru svého šéfa. Opravdu většina lidí na té dražbě tak měla svůj autobazar, do kterého to plánovali dát. Byl jsem třeba dražit Rapida až někde u Brna, což je pro mě přes celou Českou republiku jízda. Jeli jsme tam vlakem s tátou. Aukce měla nějaké zpoždění, vydražilo se to poměrně rychle, neřekli jsme ani slovo, protože vy musíte mít všechny peníze u sebe. My jsme neměli tolik, za kolik se to prodalo, takže jsme jeli zase domů. Každopádně asi za 14 dní na nějaký jiný aukci jsme se dozvěděli, že to auto bylo celý pokroupek, že to byl docela průser pro toho chlapa, kdo to koupil. Jinak je dobrý, že ty exekutorské aukce vám dají všechny informace o tom autě. Máte tam vinka, máte tam všechno. Teďka asi nejlepší kontrola vin zdarma, tak je Autocook, kam vy vložíte SPZ nebo vinko a vyjede vám report, který je fakt dobrý na to, že to je zadarmo. Na začátku vidíme technické informace o autě, benzín 51 kW, spotřeba a tak dále. Vidíme, že to má dálniční známku platnou.
Vidíme, že tam byla koupená roční dálniční známka dokonce. Pak jak se to přepisovalo, to znamená, že víte, kolik to mělo majitelů, to bylo napsané nahoře 6 majitelů, nebo že to je 6. majitel tady ten. Vidíme, si to není odcizený v nějakých zemích. A tady máme tachometr, kde na začátku akorát byl pokles o 23 km ze 41 dní, kde to vypadá, že to jenom zaokrouhlili na té evidenčce. Tady se můžeme podívat na to, jestli byly zapsané nějaké závady na STK. Tady nám to svítí oranžově, tak se podíváme. Poškozené prachovky akorát na tlumičích, systém zavěšení kol, vůle, takže vůle v ramenách a není výstražný trouhelník. Takže takhle k reportu. A pak máme ještě portál Tipcars, kde jsou především nabourané auta, totálky, ekonomické totální škody a tak dále, bouračky prostě. A teď už se jdeme podívat na to, kde kupuju auta nejradši a kde kupuju celkově díly na auta. Přesunuli jsme se na telefon, to mám takhle pěkně všechno v jedné složce, ať už ty aukce, Bazoš, portál, Facebook, Marketplace a tak dále. Já tak se pohybuju na telefonu především jenom na tom Bazoši. Mám tady vytvořený agenty, takže mi chodí každou hodinu upozornění. Mám jich tady poměrně dost, aktivní, tak mám jenom nějaký. Agenta tak si vytvoříte tak, že půjdete dole do složky agent a vytvořit agenta. Tady si dáte hledaný výraz, to může být cokoliv, co chcete koupit. Chcete koupit třeba bavoráka na drifty, 39, ale nepotřebujete jenom 39, stačí vám něco na drifty. Tak dáte BMW, nějaký slušný šestiválec jste schopný koupit do 35 000 určitě, 30, jelikož to chceme koupit za levno, a aby jsme tam neměli náhradní díly, tak tam dáme od 10 000. Dáme si kdekoliv, protože si když tak proto zajedeme, je to hodně levný a sekci nebudeme vybírat, protože je možný, že ten, kdo prodává takhle levný auta, ta kategorie, tak tam vybere buď to špatnou, a nebo nějakou jinou. Pak už nám stačí jenom agenta vytvořit. Já už tady jednou mám, takže ho vytvářet nebudu. Mám ho přesně tady dole. Když my si teďka rozklikneme nějakého agenta, třeba rovnou to BMW, co jsme si teďka vytvořili, tak tady vidíme inzeráty, který mají v sobě kdekoliv, ať už v popisu nebo přímo v nadpisu toho inzerátu napsaný BMW. Třeba tady ta 34 je pěkná, ale to bude nejspíš cena v eurech. Má to slovenský značky, takže by to sedělo a je tomu opravdu tak. Pak tady máme 91, to by byla taky poměrně dobrá cena, i když těch 30 000 taky není nějak ojedinělých. To tady je poměrně často. Ty kola jsou pěkný, ty kola jsou ale pěkný. Akorát to je akontace 30 000, takže to je potom dost drahý auto. Takže to není nic pro nás. 1.8 benzín, do toho bych nešel. Pak tady je spousta kol. 36, ale v 1.6 a ještě to je kompost. Takže do toho bych taky nešel, mi přijde drahý. Ty jedničky, bavoráky, mi přijdou dost zajímavý. Pořád jsou dost drahý oproti 46, ale auto mi to přijde zajímavý, do toho bych šel. Určitě ne do tady toho, ale jedničky jako takový se mi líbějí. Tady máme dál komposta, 4.6, 1.8, to taky není nic pro nás. Všechno vykoupený teďka. Musíte prostě čekat, co se objeví. A když už se objeví něco, co vás láká, tak hned volat. Opravdu nečekat ani chvilku, rovnou vzít telefon, zavolat, domluvit si to, že přijedete hned. Pokud nechce hned, tak přijeďte co nejdřív, domluvte si to na ráno klidně, protože pak mu budou volat další lidi, který mu řeknou, že mu dají víc peněz. Stalo se mi takhle, že mi vykoupili několik aut. Nejvíc tak mě mrzí, že mi vykoupili před očima to TTčko. Na tom TTčku bych si vydělal opravdu hodně peněz. Prodávali to za 119, byla to 3.2 TTčko Cabrio ve 4kolce, jelikož v té 3.2 už je automatický quattropohon. A vypadá to takhle pěkně. Jediný, co to mělo za chybu, takže to mělo bouchnutý oba dva ty blatníky takhle. Jinak už to mělo to rádio lepší, bylo to sice v automatu, ale to mi zase tak nějak extrémně nevadilo. Mě na tom nejvíc bavil ten motor a že to bylo Cabrio.
Prodejný to může být třeba za 250 000 úplně v klidu. Já jsem na to hnedka volal a byli jsme nějak tak domluvený a pak už to najednou bylo prodaný, takže nikdo prostě nabít víc. Bůh ví, jak to bylo. Prostě pak už to bylo prodaný. Podíváme se, co tady mám ještě lajknutýho. Mám tady 39, to tam přidal dneska nebo včera. To je taky poměrně zajímavý auto. Má tam na tom pěkný kola a je to v LPGčku. Za 130 mi to přijde jako poměrně dobrá cena. Tady to je jedno z mých vysněných aut, M2. Jsou tam M-Performance doplňky, což je ten Wayfook, na kterém, abyste si otevřeli klapku, tak musíte do kufru tady zmáčknout čudlík. A je na tom udělaný ten volant, takovejhle parádní. A jo, tohle bych si jednou chtěl koupit. Přezovačku za 12,5 mi přijde jako taky docela dobrá cena. Tohle se mi přijde brutálně předražený a ty kola, co na to dal, tak se mi fakt nelíbějí. Ale zatím tak stojí dost podobná barva 39, jako mám já. Tak jsem si to uložil. Koukám, jestli to zmizí nebo nezmizí. Upřímně si myslím, že to fakt nezmizí. Přijde mi to, že to je fakt hodně přepálená cena. Pak tady máme další zouvačku za 8 000, taky poměrně dobrá cena. Potom tady máme další 39, v který je 2.3. Je to už ten 6válec, takže už to pojede. Tady ty motory tak nejsou 2 litry, je v tom 2.3, tady v tom si myslím. Je to sice šíleně upravený, jako opravdu dost zvláštně. Třeba tohle to vypadá zajímavě při nejmenším. Ale jo, jestli se to někomu líbí, tak asi jo, no. Megana v CCčku. Tohle vypadá, že diesel nějaký. Je to diesel. Za 20 000, jestli funguje střecha, si myslím, že dobrý. Pak 4.6. Tohle to už vypadá dobře upřímně. Za 15 000. Na stavítku. Myslím si, že to má dokonce i rejdy. Ne, je to jenom na stavítko, má to zavářku, short shift. Takže se zavářkou, se short shifterem a hlavně na stavítku si myslím, že je za 15 slušný auto. Je to klasická 320D, takže na čipu, tam jste z toho schopný udělat docela dost. Tohle bude všechno pro dnešní video. Vy si užívejte auta, mějte se hezky a zatím. Ahoj.